Krásné ráno všem. Je právě sobota, kolikátýho? 30. června. Je 6 hodin 18 minut, já jsem právě vyjedla z koupelny, dávala jsem se maličko takhle brzo ráno dokupy. A dneska je soutěžní den. Takže já vás vítám u mýho soutěžního vlogu, jelikož dneska a zítra se konají v Brně dvoudenní crossfitové závody Mad Games, kde vlastně já soutěžím v kategorii Elite, takže vítám vás u vlogu z těchto závodů. Tento vlog docela dost volně navazuje na předchozí, takže pokud jste ho ještě neviděli, utíkejte se tam podívat, mluvím tam už o nějakých workoutech, mluvím tam o tom, jaký den před závodem a tak dále a tak dál. Takže dnešní vlog bude věnovaný, nebo tento vlog bude věnovaný pouze čistě závodům a nějakým kecům okolo mým. Z těchto závodů plánujeme dělat i jeden velký vlog s Actinem, kdy vlastně v tom vlogu chceme ukázat, jak se stravují v okolí závodu, v okolí workoutu, jak celý takový ten crossfitový závod probíhá a tak dál. Takže něco podobného uvidíte i tady, ale myslím si, že pokud vás zajímá nějaký další obsah, tak určitě to najdete na aktňáckým YouTube. Takže na to si určitě počkejte. Já jsem měla velkou večeři, měla jsem i předkrm a tak dále. Vlastně jsem byla na rodinné večeři místo včerejšího briefingu, který se konal, takže na ten jsem se já potom dívala ještě online večer, abych viděla, co nás čeká, takže už vím, co nás čeká. Já první workout startuju v 8:40, kdy máme běh, máme angličáky, máme nějaký kettlebell, takže taková kondice ranní. Nejsem si zcela jistá, jestli ještě do té doby budu něco jíst. Já jsem fakt ještě najezená ze včerejška a možná, kdybych do sebe něco tlačila, tak mi nebude potom u té kondice úplně dobře. Já jsem zvykla celkem trénovat na lečno nebo jenom s proteinem, takže uvidím. Cítím se celkem energická, cítím se ready na to jít na to. Dám si možná nějakou kávu aspoň nebo něco, trochu kofeinu dožil po ránu. A to je tak asi všechno, co bych vám takhle na začátek řekla. Já jsem jako nervózní, což je docela normální. U mě před závodem, kdybych nebyla nervózní, něco špatně, ale zároveň se dost těším, protože jak už jsem vám vlastně říkala v předchozím videu, tak nejsou to závody, na které jdu vyhrát, takže já si to jdu užít a ten pocit je. Pocit je prostě super, těším se na to. Takže se pojďme podívat, co si sebou všechno beru. Takže tady mám ready věci. Mám s sebou shaker, do něho si dám vodu a potom s sebou mám ještě jeden shaker. Já vždycky nosím dva, do kterých si potom míchám protein a takové věci. Takže abych to neměla všechno v jednom. Mám s sebou kreatin, který si dávám mezi workoutama nebo před workoutama, jak by. Mám s sebou glukózu, vlastně v práškovém stavu, to je sacharid, který si dávám taky mezi workoutem a před workoutem, protože to je prostě rychlá energie, rychlý cukr, který dodaje rychlou energii, takže pro kopí dává to. Potom sebou mám nějaký BCAčka, nějaký kofein, trošku naplní energie a protein jsem si tentokrát vzala takhle tady vzorka, které jsem doma měla. Pak tady mám ovesné vločky s proteinem, kdybych náhodou měla mezi workoutama hlad, protože mezi prvním a druhým tam mám asi 4 hodiny, ono, takže je dost možný, že si to dám a sebou válec. Všichni známe, mezi workoutama si vyvalcuju party, který mě třeba budou bolet, aby víc regenerovali, abych je protáhla, prokrvila a tak dále, aby mě to tolik nebolelo. No a to je takhle všechno. Klasický vánoční stromeček. Na koho se asi čeká? To je u nás normální. Napište si, to u vás taky normální, se čeká na chlapa. Petr Bauer? Jo, Petr Bauer, prosím, dvakrát. Počkej, tě musím někdo najít. Já jsem ženy Elite. Tak, my už jsme tady na rugbyovým hřišti. Už je tady se mnou Jirka, kterýho teďka momentálně tady vidíte, jak stojí a natáčí. My jsme natočili úvodní video na vlastně Actin video, kterým jsem vám říkala. Já si teďka půjdu převlíct, už mám svoje číslo. Teda číslo, mám svoji cedulku, mám svoje tričko, dostala jsem dárkovou tašku, registrovala jsem se. No a půjdu se převlíct a půjdem se pomaličku podívat, protože ten první workout nezačíná tady na tom hřišti, kde bude vlastně probíhat zbytek, nebo respektive tady. Ale je to přes řeku, protože budeme běžet a budeme dělat takové věci zvláštní. Takže já půjdu tam, až se převleču a všechno si ukážeme. Tak to bych asi nebyla já, kdybych našla všechno na první pokus. Takže jsme šli než úplně někam jinam, než jsme měli jít, ale teďka věřím, že už jsme na správné cestě. A jdeme směr první workout, kde začínáme 30 angličáků, pak běžíme 500 metrů, pak jdeme 30 dřepů s kettlebellem a běžíme nějakých 12 metrů nebo 16, jedno z toho, teďka nevím, a docela fučí. Takže doufám, že mi to neodvolaje do té doby. Tolik asi k tomu, k prvnímu workoutu. A ku podivu jsem nervózní jenom maličko, obvykle bych už asi úplně šílela. takže nějak se to udělá prostě, nějak se to odběhne.
A few moments later. Snaž se furt běžet. Pojď, nezastavuj. Takže první workout mám za sebou. Asi vidíte, jak vypadám. Bylo to strašně nechutný, protože nás vlastně potom, co jsme doběhli, co jsme udělali těch 30 dřepů s 24-kilovým kettlebellem, který byl by the way strašně těžký, tak jsme měli takový prudký schody nahoru. A na těch schodech jsem totálně odpadla, mě úplně umřely nohy, takže to se fakt absolutně nedalo. Potom jsem se vůbec nemohla rozběhnout na ten, jsme běželi přes takovou hráz, tak tam jsem se absolutně nemohla rozběhnout. To fakt moje nohy úplně říkaly, že prostě ne, že na mě serou. Takže, ale potom jsem to nějak doběhla jsem v mým hitu asi třetí, celkově nevím, ale byl to pěkný hnus. Teďka se půjdu asi trochu ještě protáhnout, vychodit, vyběhat a potom si dám asi nějakou snídaní nebo něco takového, protože mám čas až do 13 hodin, kdy jedeme druhý workout. Půjdu asi někam najít plíce, protože mám místo plic krev. Řídila ještě malý mínat, takže si tam pomalu svačím, dám si asi trochu obloček. Teďka po první workoutu, protože mám čas. No nejmoj! Jo, prostě šumí. Takže takhle. A doplníme energii. To ne, prostě natáče. A pak bude čisté ten. Prostě dělám si vločky každý den, ale když jdu na závody, tak se mně povede něco takového. Takže fakt na to nemám vůbec chuť, ale dám si to trochu vloček s malinama, abych doplnila sílu, teďka utopím lžičku, super. A pak si odpočnu, vyválcuju se a za 2,5 hodiny jdem na to. Tak, já už jsem ready na workout číslo 2, s tím, že teda jako jsem se nerozcvičila, ale mám tady už sběračky, protože máme sílu, nějaký bandáže, vodu s glukózou, abych doplnila že trochu energie, měla jsem vlastně kafe, což jste mohli vidět, mám tady pas, před nás čeká těžká činka, čeká nás 6 kol heavy DT, takže nebo prostě DT, čeká nás 12 deadliftů, 9 přemístění a 6 výrazů, 6 kol, každý druhý kolo se zvedá váha, jdeme 45 kg, 52,5 kg a 60 kg. Do těch 60 kilo to šlo, ale potom jsem fakt jako umřela, stihla jsem všechno až na jedno kolo. Tak, já s vámi tady takhle rychle pokecám. Nevím, jestli jste si toho všimli, jako ten workout byl fajn, nějak jsem to prostě frčela, ta váha potom byla už docela těžká, já se omlouvám si takhle nakřivo, ale mi to prostě nedat líp. Ale jednoduše, asi ve třetím kole jsem šla vlastně 9 deadliftů, nebo teda 12 deadliftů, 9 přemístění a 6 výrazů. A už jsem měla hotový 3 výrazy, vlastně měla jsem už jenom další 3 výrazy, takže jsem si to prostě přemístila, šla jsem jeden výraz a ta džečka mě jako zastavila a řekla, ať jdu deadlift. Říkám, OK, tak jsem pohodila. Tak jsem odhodila 8, začala jsem mi deadlifty, já jsem si říkala, já jsem se přepočítala. A ona to myslela tak, tak jsem odjela třeba 6 deadliftů a ona ne, že mám jít jako deadlift, to přemístění a potom až džerky. Říkám, ale už mám ty 3 džerky, to víte, že mám jenom 3 džerky. Prostě pak jsem se teda přijela jako hlavní rozhodčí omluvit, ale prostě ta moje džačka to tak trochu fejnula, takže jsem ztratila jsem asi 30 sekund na tom. Prostě, ale to se stane, to patří k tomu závodu, já nevím, asi před rokem, dvou, aby mi to asi jako naštvalo, nebo tak. Ale teďka prostě, co s tím, no, jako džač má vždycky pravdu, to je něco, co se v crossfitu člověk musí naučit. A já jsem se to asi už naučila, takže prostě, já nevím, možná by to pro mě znamenalo další 4-5 opakování třeba, co se dá dělat. Takže to, jak jsem teďka dopadla v tom vlastně druhém workoutu, to zatím nevím, myslím si, že jsem taková
byla nějaká 6., 7. Se všech, vlastně po prvním workoutu jsem byla 5., takže si myslím, že tak nějak asi zůstanu i před teďka po tom druhým, nějaká 5., 6. v celku uvidíme, to se potom všechno povíme, až budou výsledky venku. No a za mě je to asi teďka momentálně všechno, já si pobrat protein a glukózu, abych doplnila trošku energie a budu tady za klukama, oni si kopou, je to strašně fajn den a jsem strašně ráda, že ty lidi, co tady jsou, takže i kdybych byla úplně poslední, tak je mi to vlastně upřímně jako jedno. Koukejte na moji bolístku. Au, a teďka nás čeká hrozda, takže fakt top. Tak, tady za náma, tamhle někde, už tahají saně, já jsem docela ready. Můj puchýř praskl, takže vůbec nevím, co s tím budu dělat, každopádně jsem celkově zvědavá na to. Zase to asi zatejpuju, dám si mozolníky, uvidím, prostě těch čistů barů asi úplně moc nenasázím, však uvidíme. No a vlastně potom už máme volno, už nás každý nečeká, čeká nás potom až vlastně další workout zítra ráno, takže potom domů odpočívat, jíst a tak dále, ale to si všechno ukážeme a uvidíme, pokecáme si po posledním workoutu. Tak zatím. Pojď. Tak, rozběhni a šlapej. A drž to hezky. Pořád práci. Jedno tempo. Tak, poslední dnešní workout je za mnou. Bylo to mnohem lepší, fakt upřímně, mnohem lepší, než jsem čekala. I když mě teda bolely dlaně, ale dala jsem svých 9 unbroken chestu barů, což je, myslím si, to nejvíc, co jsem asi na jedné nahrazdě dala. Potom prostě v tom druhém kole těch 6 barů jsem dala 4, protože mě prostě ruka, já nevím, co udělala, prostě cukla a pustila, takže jsem slabá na hrazdě, musím zamakat. A ten L-set byl jednodušší, než jsem čekala, to tak mám vždycky, že si myslím, že něco bude v pohodě, tak je to hrozný a naopak. Ten L-set byl jednodušší, než jsem čekala, vytrvala jsem nějakých 22 sekund, myslím, nebo 21, takže to bylo fajn. A ty saně, to byl brutus, já mám zadek, úplně mě hoří zadek, musím se jít okamžitě vyválcovat, protože fakt jako tahala jsem to, přirovnala jsem se k tomu, že si připadám jako kobyla, tažná kobyla, protože pak jsem se tak připadala a zadek mám úplně on fire. Takže tak, každopádně teďka plán vyvalcovat se, možná si dám protein, asi aspoň něco, abych měla v těle a doma, potom prostě za holku jedem domů a tam už si dám pořádný jídlo, asi nějaký maso brambory nebo rýži, zeleninu, hezký, velký jídlo do bříška, kterým jsou samý takový ty kalorie dneska. Takže tak, to je asi za mě všechno momentálně, my jsme holku zbalit věci a pofrčíme. Tak se tím mějte, potkáme se asi na chviličku doma. A potom se potkáme už zítra. Tak čau. Tak, my už sedíme v autě, frčíme směr domů, koupili jsme si ještě na večeři nějaký hovězí burgery, batáty, brambory, uděláme si takovou prostě maso zeleninu, brambory, taková klasika, hodně sacharidů. Asi si potom dám ještě nějakou kaši nebo něco takového, protože vlastně jsem dneska nejedla. Já jsem měla maličko té kaši, která byla prostě nebyla dobrá, to jste viděli. Byla taková tekutá, tak jsem si dala pár lžiček a jinak jsem měla všechno jenom, co jsem pila, takže se musím pořádně najíst, protože myslím jinak, že budu zdra úplně vyřízená. Potom si asi pustím seriál, nějak se vyválcuju a zítra jdem zase na to. Takže se potkáme u večeře a No a já se podívám na fotbal. A vyvalcuju se a strašně říkám, že odpočnu a těším se na zítra, protože zítra začínáme celý den s mečovým komplexem, takže silovkou a myslím, že to bude docela fajn, těším se. Tak, já už jsem čistá, za chvilku půjdeme jíst, s tím, že já teda vypadám, kdybych jako pila, protože mám úplně rudý oči, asi z té únavy a z toho sluníčka. Každopádně jsem vás jenom chtěla updateovat o jedné věci a to je to vlastně, jak jsem vám říkala o tom problému, který jsem měla v tom druhém workoutu s tou džačkou, že vlastně nějak tam mě řekla věci, které úplně nebyly pravda a kvůli ní jsem udělala trochu víc opakování a ztratila jsem, já nevím, asi 20-30 sekund času. Tak on to viděl naštěstí head judge, takže se to ještě trochu řešilo. No a my, jelikož jsme s aktivem točili, tak máme štěstí
zjistí, že vlastně jsme to měli všechno zaznamenané, takže máme nějaký důkaz, že jsem měla o dost opakování navíc a ztratila jsem nějaký čas. A byli fakt tak spravedliví, že dali mi opět opakování víc, takže to mě asi ještě posune maličko v žebříčku, já nevím, jestli o pozici nebo něco takového v tom workoutu. Ale i tak je to prostě fajn, že se snaží na těch závodech prostě být spravedlivý a za to jde velký palec nahoru, takže jsem ráda, i když mě to nějak úplně ultra nepomůže, tak je to spravedlivý, což sport by vždycky podle mě měl být. No a my se dáme večeři, to já vám potom určitě natočím a půjdu si pustit seriál, vyválcovat se a spát a společně se uvidíme zítra ráno. A myslím, že budu vypadat ještě tak 4x hůř než teďka, protože vždycky druhý ráno, když jsou dvoudenní závody, tak je člověk úplně oteklej a prostě uvidíte zítra ráno. Jo a každopádně pěkně jsem si opálila pod prsenku. To je prostě takhle se poznají holky sportovkyně. Takže tak. Tak čau. A zítra se vidíme.